Non, plus quoi un bruit. Voilà un boy. D'accord. C'est dans un salat, t'es beau. Garde un pouce, tu mets. Là, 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 je te mets. Drone, t'es dans un oeil. Moujèche. Ok. Watch out! Záda, hnedka záda, jo, tak prostě si posrali, vole, ne? Jo, tvůj armor je v hajzlu, no tak to je dobře. Setovka mi padla. To kdo? Batoh setovej zase. Ten už mám. Vypadla součástka. Speciální náboje u mě. Tak, síla dovednosti, síla štítu, už kvátrace. Ty tak to nebyl bať. Tak nevím, co mi vypadlo, hrozně to nemohu v inventáři. Zajímavý, co? No, jsou součástky. Nějaký zlatý součástky, no. Tady jsou náboje, pravo. Well done. Send the intel you found to all our allies. Civilians in distress. Tell me so. Yeah. Bedna zbojuje zběhlosti. Kurva, pičky. Safe area detected. Už mám zase ty bedný blbý, já to nemám kam dávat. Asi k tomu, já se k tomu nedokážu dokovat, abych si k tomu sedl a pěkně to všechno pošteloval. Až 9 zabití. Já nevím, proč to nejde. Tam se někde leze nebo co? Neleze. Jo, tady je tlačítko. Tak jo, tak jdeš beze mě, jo, tak dík. Já myslím, že to portne. Teda já jsem se ani nedíval, jestli tam si nebo nejsi, upřímně, já nevěděl, jestli vylez. Co se tady dostanu, jo. Jseš tu? Nejsi. Já, hele, já můžu sjet k tobě zpátky. Jsi tu? Hm. Tak, paráda. Build
Outcast command center is Black Tusk territory now. Let's go change that. Spaska. Now everyone knows we mean business. Já si mám takový tušení, že myslím, že mám něco špatně ve výbavě. 500, začínají padat nízký věci občas. 500, 499, 500, 500. 495, taky se toho to snižuje. Si musím vzít nějakou jinou pistu. Padla blbost na baťoch, to byla ta ptákovina asi, nebo já nevím, jak se mám vysvětlit, kde to je. Může být. Tak bych vypnul. Člověk se tak těšil na něco zelenýho, tyhle. A pak to nemůže najít. Já nemám žádnou dobrou pistol, kurňa, na pětistovku, mě to strašně srazilo kore. Nic, tak si vezmu. Jo, je tady v bytě. To máš další dvě skříňky. Koukám, že to furt ještě svítí. To je docela zajímavá, dívej, jak střílí. Dívej. No. Ta pistola má velký damage, jo? Ale moc velký damage nemá, má kadenci, jo, takový burst. Ale už bych mohl mít, jo, už jsem pětistovka, už by mě zase peněli to padat pětistovky, jo. Musím se namodovat trošičku pistoli. Abych se k tomu dostal vůbec. Tak, teďka. Aha, tady je to odkrytý, a potom to ukazuje sem. Tam musíme jít. A nemůžem tam, že jo? Cestovat. Rychle tam můžem cestovat. Musíme pěšky. Ne, asi ne. Ale tady ta holčička asi nemůže.
vypadá trošku do zombíka. Tohle to bylo fakt strašný. Co? A tady umřela holčička, my to tady rozstřílím úplně na hadry. Tak vole, doba je zlá. Možná se jenom ztratil. Prostě jdou právě jako v těch hrách si simuluju jako tohle to, aby jako víš co. Bambi je nezabiju a já mám tomu jako další level v svůj vlastní, no. Hra je od toho, abys dělal věci, co nemůžeš dělat. Nebo ani nechceš dělat ve skutečnosti. Taky bych nikdy nezastřelil psa. Ale tady, tady. Dívej. Mimo vlku. Zajímalo si to ve statistikách. Takový hory odpadků tady, ty, to je dobrá čtvrť. Ty. Co mi tady, tady padlo? Jaký oblečení? Brýle. Dřív padalo oblečení častěji. Ale pak se potom to změnilo, že změnili, že si to padá z těch beden, no. Ty pičo. Ta pistolka není vůbec dobrá. Nemá být dobrá, veď. Má ti dávat něco jiného. No, ale tak ona má 11 000 poškození jenom. A když si vezmeš, že ta moje pistolka, kterou používám, ta 95-ková, víš, jak jsem to celou tu, tak má 36 000, nebo 39 dokonce tady má. Tady tuhle, kdybych si vzal, tak bych ještě možná mohl mít těch 500. Mám 500 pořád? Nebo 499. Ha, nevím. Když se podíváš dole, ne, Farou? Jo, on začít takhle. Jo, máš 500. Dobrý. Pokud je to aktuální. Modus you. Ale pořád. U nás na dvou ravnic. Kolimátor. Kam mě tak napadlo, bych se mohl jenom pít, jsem ještě dneska nesvětlil. To jsem... Hele, tohle by si ti to mohlo možná hodit. Zkouším vyhodit. No. Potřeba by mi napadlo mohlo něco na sebe. No. Aha, já to nemůžu poslat odkaz do chatu. Jak to, že to nemůžu vyhodit? Můžeš sdílet, ne? No nejde mi to u attachmentu. Attachmenty možná nejdou. Takže u toho mě to nabízí jenom rozebrat, označit jako odpad nebo poslat do odkaz do chatu. Hmm.
Napsal jsem tě do chatu, je v chatu. Nevidím ani kde chat, ty. Jo, tady je skupina, skupina. Dělá fotku, cože. Nic, chlape, nic. Tak to zase nešetří, já budu opatrný. Máš hledat hrdinskou obtížnost? Tu nejtěžší, jo. No. Píše mi to, že když to vlastně splníme, tak dostaneme pojmenovaný předmět. Že to sami pojmenujeme, jo? No ne, pojmenovaný předmět je takový ten s tím oranžovým nápisem. Ten, co má vylepšený ten stat ještě. Máš staty? Já vím, co myslíš. Jako ty talenty a pak jsou ještě ty vylepšený. No, bude to výzva. Serem na to. Ale já to můžem, vždycky se můžeme vrátit a dát to lehčí, ale musíme to vzdát včas, aby jsme se zbytečně netrápili, víš co, dej to tam, dáme tomu dva pokusy a... Nechceš. Jenom tam nesmíme skejsnout 2 hodiny, no. To je celý. Secure the compound and destroy any assets they brought in. Oblast bez oživování. No to je proto, že máme tu nejtěžší asi, ne? Aha. Možná, ne, nejsem si jistý. Zkusíme to, když to snížím, jestli tam bude taky. Já místo to zkuším, bych radši hrál, ale... Jsme na začátku, tak to můžeš přehodit. Je to píše uzamčeno a je nutné dokončit kampaň příběhu. Házím bombu. Ty nechceš, bez toho oživování to by bylo špatný, jo? Nebo? No, hodilo by nás to úplně na začátek, kdyby jsme... Bomba dva. Takže nedostanu tu speciální zbraň. Ne, ne, ne. Ale můžu dostat něco zajímavého, ne, doufám aspoň. Jo, tak jako furt to můžeš získat, ale nemáš to jistý. Tam by to bylo jako by jistý, že ho dostaneš. Až budeš silnější. Dobře. To se mi nelíbí. Já jdu dolů. Máš, že nebudu chodit dozad. Ne, nelíbí. Já mu pošlu hnedka mega sniperku. Už je, už jde. No, to tam sniperka dává strašný randál. No.